Dobrý den, dneska jsem si pro vás připravil fyzikální pokus, kde si ukážeme, jak vzniká oxid uhličitý. Vezmeme si jednu lžíci jedlé sody, nasypeme do sklenice, dále si připravíme 3 lžíce jedlé sody, octa, jedna lžíce, druhá lžíce, třetí lžíce. Tady už nám vzniká oxid uhličitý. Připravíme si. Dále si až potom připravíme špejly, abychom ji mohli zapálit, ale nejdřív musíme přelít oxid uhličitý. Musíme jenom jakože přelít. Tak, mělo by to tam být. Jak jsem říkal, zapálíme si špejly. Můžeme o cokoliv. A doufáme, že to zhasne. Zhaslo to. Takže ve sklenici vznikl oxid uhličitý. A to je všechno. Děkujeme, že jste se dívali. Ahoj.